Tak, už krásně jedeme živě. Tak já jsem ráda, že se nám podařilo dát dohromady další krásný rozhovor. Dneska tady mám Milenu Sapfo, říkám to správně, nebo jak se říkáš to vyslovuje? Říkáš to správně, ale klidně můžeš říkat jen Milena, nebo Dea, nebo jak chceš, prostě netrvám na ničem. Jo, já koukám, že jsi tady do jména dala jenom to Dea, tak dobře. Tak, prosím tě, děkuji ti v první řadě, že jsi přijala pozvání, protože moc se těším, co z toho dneska vznikne. Jak už jsem říkala tohle předtím, tak dneska teda vůbec nejsem připravená, ale věřím, že to plynutí přijde a že bude. Tak, úplně na začátek bych tě poprosila, jestli bys nám tak jako mohla říct, kdo jsi. Trošičku si nám představit a zatímco ty budeš povídat, tak já zkontroluji jenom, jestli jedeme živě na stránce a potom už zase budu tady naplno s tebou, jo? Dobře, dobře, těším se. Tak. Jsem Milena. A teď to řeknu ještě asi možná trošičku jinak. Nejdřív bych vás chtěla pozdravit, vlastně já jsem vás ještě nepozdravila, tak moc vás všechny zdravím. Cítím se velmi poctěna, že jsme se s Janinkou takhle propojili a že to přišlo vlastně velmi spontánně, to naše setkání takhle přes obraz. Mluvit o sobě mi přijde čím dál tím těžší, protože já sama za sebe vnímám, že vlastně to, co vím, kdo já jsem, je tak 1% z toho, kým opravdu jsem. A moc mě baví být na té cestě toho poznávání sebe sama a toho objevování, co vlastně tam uvnitř mě samé je a s čím já se můžu dělit s těmi svými nejbližšími a s těmi ostatními, které prostě ta moje esence přitáhne. Takže kdybych si měla dát ty krabičkové nálepky, tak jsem sama pro sebe, si tak říkám, milující a milovaná žena. Cítím se jako velmi hýčkanou partnerkou, takovou naplněnou maminkou zároveň, protože mám dvě dcery, nebo máme dvě dcery, 9 a 12. A zároveň mě spoustu lidí v mém okolí zná jako látkovou meluzínu, protože mám i e-shop s látkama vlastně 11. rokem. A co sama za sebe vnímám ty poslední roky, kdy jsem zastala takové opětovné cestě sama k sobě, takže že se učím být takovou vědomou tvůrkyní svého života, objevovat toho Boha v sobě, hýčkat si ho úplně na maximum a otevírat se mu, odevzdávat se mu, abych já sama právě prostupovala k sobě samé co nejvíc a abych si tvořila ten nejkrásnější život, který je tady pro mě připravený. Takže to je asi tak ve zkratce. Děkuji, bylo to naprosto krásné představení a já úplně s tím souzním, protože taky vždycky, když se mě někdo zeptá, kdo jsem, tak já si říkám, tyjo, to je tak jako složitá otázka, že vlastně uděláme jeden malý krůček dopředu, malinko se vyvineme nebo prostě nějaký růst tam nastane a hnedka jsme v podstatě někdo jiný, jo, a je to někdy těžko jako uchopitelný do těch slov, protože to je proces, který neustále plyne a vlastně se neustále měníme, takže naprosto jako chápu. No a je to tak a to určitě vnímáš i ty, že teď to jde už jako tak rychle, že mě ti kolikrát přijde, že jeden den jsem někdo a druhý den jsem úplně někdo jiný, jo, že ty naše filtry a to nastavení se dokáže měnit prostě lusknutím prstu. Někdy to jde i z hodiny na hodinu, z minuty na minutu. I to naše vlastně společné prohnutí během té naší společné práce a tvého průvodcování mě vlastně skrze ten tvůj dar práce s energiemi, s tou světelnou cestou a harmonizací prostě mi taky přinesli během hodiny vlastně úplně zase překlik do něčeho, co bych předtím ani vůbec netušila, že někde tam v sobě ještě mám, jo, takže prostě se měníme neustále. Ano, je to tak a já vím, že ty teďka vlastně před sebou máš velkou změnu, že uzavíráš jednu takovou etapu života a otvírá se ti nová. Tak bych tě chtěla poprosit, jestli bys nám o tom mohla chvíli popovídat, vlastně i o tom,
jaké to je udělat takové rozhodnutí, co ti třeba pomohlo opravdu se rozhodnout a trošičku nám popsat ten vývoj toho přijetí změny, protože věřím tomu, že teď podobnou situaci prochází jako mnoho lidí. Tak jestli bys nám o tom chvíli popovídala, jaký to pro tebe bylo, co třeba tomu i předcházelo, nebo jestli se tomu bránila, jaký to u tebe bylo. No, tak já vlastně moje, tím, že máme ten rozhovor pojmenovaný o energiích, tak vlastně mě na tu moji cestu zpátky k sobě právě přišly do života ty energie, které jsem už předtím teda nějakým způsobem cítila, ale ty poslední roky jsem s nimi propojená čím dál tím víc a přesně to, jak jsi řekla, tak jsem v té fázi, ve které je určitě spousta žen a předpokládám, že čím dál tím víc bude i mužů, kdy my vlastně jsme se v nějaké fázi svého života začali otevírat tomu volání našeho srdce, které nás začalo postrkovat k tomu, aby jsme začali tvořit jinak, aby jsme začali dělat něco jiného. U mě to jsou teda intuitivní obrazy, které nesou velmi, velmi vysoké vibrace, světelné klíče, kódy, matrice, které právě pomáhají zase těm ostatním s tím jejich vzestupem, s tou jejich cestou k sobě, protože vlastně každého, koho si ten obraz zavolá, tak v něm má už připravený takový jako v uvozovkách andělský balíček kódu, který skrze mě a ten vlastně ten čistý kanál, ve kterém to tvořím, ten vesmír posílá na cestu do té hmoty, aby sloužil jako ta kotva toho seberozvoje, toho vzestupu opravdu, té aktivaci toho našeho potenciálu, těch našich darů. A každému se otevře třeba něco jiného, jo? Prostě to, co se mu v ten daný okamžik otevřít má, to se mu otevírá. A někdy začala volat ta moje duše tady do té práce, jako přišlo to takovou souhrou velkou synchronicit, které se staly prostě takhle, tak samozřejmě, že ta moje mysl s tím je velmi bojovala. A to bylo zpětně třeba před dvěma lety. A to, jak vidím, že se usmíváš, tak prostě to je asi podobný. Jo? Potom opravdu, když řekneme ano a otevřeme se tomu. A mně se třeba začalo ukazovat takové vizi, že já jsem najednou začala vidět, jak já tvořím obrazy a jak tvořím velké obrazy. A předtím jsem vlastně vůbec tady tím způsobem netvořila. Akorát to vlastně mělo spojitost ještě, stejně jako jste se bavili se Stellarií o těch jménech duše, tak u mě to mělo velkou spojitost právě s prvním jménem duše, které přišlo přes moji milovanou přítelkyni Tara Kusolej. Přes ní vlastně přišlo i poselství, abych se víc věnovala dětem, abych s nimi tvořila, že oni mi ukážou moji vlastní tvořivost. Takže já jsem vlastně nakoupila spoustu věcí intuitivně, takže když přišel ten okamžik té tvorbě, ten impuls, že teď něco udělej, tak jsem to udělala, protože jsem ty věci doma měla, bylo to věci na obrazy. Takže to se oklikou jenom vrátím k tomu, že mě se právě pak přesto začalo ukazovat, i když jsem tomu nerozuměla, že prostě mám malovat, že mám tvořit. No a teďka ten proces v té hlavě jel jako, ale ty to neumíš, prostě ty jsi to v životě nedělala, jak to můžeš prostě dělat toto, jo? Jak budeš mít záruku, že se to bude líbit, že to je takový úplně jiný, než tvoří ostatní, jo? A teď to porovnávání tam naskakovalo úplně, že to nejsou ty andílci, na který jsou ty lidi v té energetické práci zvyklí, jo? A prostě mi to tam lítalo jedno za druhým a to se vlastně pralo i s tím, co jsem dělala v těch látkách, protože já, jak mám ten e-shop, tak já jsem ho vlastně s velikou podporou mé rodiny, mého muže, rozjížděla, když mojí dceři byl první rok, té starší. A vlastně jsem to začala dělat, protože jsem to totálně milovala. Já jsem se do těch látek zamilovala, protože jsem scháněla látku pro dceru do pokojíčku, nikde jsem ji nesehnala, objevila jsem americký trh, tam se to všecko tiskne na sezónu vždycky. Takže najednou se mi otevřel obrovský pole a já jsem se do toho zdanořila a vlastně už tam si zpětně uvědomuju, že jsem si užívala tu krásu, tu nádheru, co nám ty látky můžou dát v tom životě, že prostě můžou měnit náladu, můžou měnit atmosféru v tom prostoru, kde jsme a že skrze ně se dá tvořit
i pro ty, které milujeme, a zase tu radost posílat dál. Vím, že to se u mě pralo, prostě jsem si říkala, tyjo, to není možný, proč já mám najednou opouštět to, co jako miluju, připadám si v tom úplně ztracená a vyhořelá, a proč mě najednou volají ty obrazy, jo. No a pak jsem si teda konečně takovém krásném velkém kruhu žen nahlas přiznala, že vlastně to tak najednou mám, a přišla jako obrovská bolest a zároveň úlevný pláč. A když jsme pak tam ještě pobývali na tom místě díl, tak ta jedna žena, která tam s námi byla, mi řekla jako velmi zásadní věc, a to mi řekla, podívej se, ty to rozhodování nemáš tak složitý, ty jdeš vlastně z něčeho, co miluješ, do něčeho dalšího, co miluješ. A to mi hodně pomohlo, a pak mi hodně pomohlo to, že jsem si uvědomila, když jsme pracovali s takovou posvátnou geometrií, takže tam mi zase docvaklo úplně v lehkosti, jaký to je, když já se držím něčeho, co mě vlastně už vůbec nepodporuje. Kde už jsem tu svoji úlohu splnila a kde teď vlastně už vůbec být nemusím. Takže to bylo pro mě velké uvědomění, tak jako všechno ve zkratce. A pak jsem si samozřejmě zase procházela dalším procesem a další rok a zacyklila jsem se v tom, kdy teď jsem ve fázi, kdy vím, že už vlastně všechny ty indicie mi chodí, že už jenom musím skočit, takže bych chtěla skočit už teďka v těch únor, březen, už opravdu jako jít do toho uzavření té staré cesty, abych se mohla plně otevřít tomu novému, protože to tvoření těch obrazů vnímám, že je prostě jenom ten začátek, kdy já potřebuju začít. A to ostatní bude přicházet. A tak jsem vděčná, že prostě potkávám na té mojí cestě ty lidi, kteří mi dodávají tu podporu, že mi ten vesmír ukazuje vlastně, jak to všechno funguje, a že tady jsou už ty ženy před námi, které tu cestu vyšlapaly a které vlastně jsou tím příkladem toho, že jdeme-li tou cestou toho našeho srdce a noříme se do něj a ptáme se, takže už to prostě nejde jinak, jenom musíme se rozhodnout a jít. No. Že my už tam vlastně dávno jsme. Jo, já to tak vnímám, že už tam stejně dávno jsme, už to stejně tvoříme. My už stejně jsme v tom proudu, jenom tady prostě ta naše mysl nás brzdí, aby jsme se do toho vrhli úplně naplno a byli v tom úplně, úplně nejvíc. Tak já ti moc děkuju, protože právě si odpověděla asi na další moje tři otázky. takže pokud i vy diváci máte nějaké otázky, já vím, že ty máš jednu potom připravenou, že jo, od jedné paní, tak klidně nám můžete psát do chatu otázky a pokud to bude v naší moci, tak zodpovíme. A já si tady postupně i dělám další poznámky, takže budeme to dále rozvíjet. Ale teďka bych se chtěla zastavit u těch tvých obrazů. Protože já jsem se na ně podívala na Facebooku, jak máš svoji stránku, pak bych tě poprosila, kdybys nám dala pod video odkazy na sebe, aby taky jsme věděli, kde tě můžeme najít. Tak jsem se šla podívat na ty tvý obrazy. A to teda pro mě byla velká výzva. Protože já v tom abstraktním umění potřebuju mít aspoň něco jako realistického. Jo? Já když jsem sama jako chtěla udělat totálně abstraktní obraz, tak stejně nedokázala jsem to, potom jsem tam musela začít malovat jako ty realistické prvky. Takže to pro mě bylo velice zajímavé a chtěla bych se tě zeptat, nebo spíš jako jestli bys nám mohla trochu popsat, jakou technikou tvoříš a co vlastně třeba je pro tebe inspirací, nebo já z vlastní zkušenosti vím, že nemůžu malovat kdykoliv, že prostě musí být taková ta, přesně ta nálada musí, jako jak se říká, ta muza být. Tak jestli to máš taky tak, nebo jestli můžeš tvořit jako kdykoliv se napojit a prostě začít malovat, tak jestli bys nám mohla ještě o tomhle víc povyprávět, jak vytváříš, nebo co je vlastně takový ten postup u té tvé tvorby. No tak asi to nejdůležitější je, abych byla já sama se sebou v pohodě, abych byla v klidu, abych byla fakt jako v tom svém středu a naplněná a aby kolem mě fungovalo všechno tak, jak má. Jo, abych já věděla, že mohu odejít v klidu, všechno se pořeší za mě a já se jenom oddám tomu tvoření. I když i v tom se uvolňuju, že vlastně už jsem si i u sebe přišla na to, že
vlastně za tu dobu, co tvořím, tak vlastně pouštím takové ty filtry, jak by to mělo vypadat, když se spirituálně tvoří a pracuje, jo? Že bych měla být jenom v tom proudu a v tom tranzu a tvořit ten obraz a nikdo mě nerušit, jo? Protože pak se to přeruší. A nebo že bych třeba ještě měla ten obraz očistit na cestu nějakým zvukem, což jsem měla na začátku, protože jsem to tak cítila, bylo to v pořádku, jo. Nebo že třeba jsem si přišla na to, a to už jsem měla skoro tak jako od toho začátku mi to chodilo, ale neměla jsem sama sebe tu důvěru, jako to úplně třeba pustit, že vlastně, jak už jsme všichni tak propojení, takže já nepotřebuju vědět, pro koho tvořím konkrétně třeba, anebo nepotřebuju znát jméno za svobodná, datum narození, protože to fakt není úplně potřeba, jo, že pakliže jsem jednou napojená a v proudu, tak to přichází samo, jo, takže to je taky sranda, jak se to všechno vyvíjí, jak já to cítím vlastně během té své tvorby, že to je vlastně zase to jenom na nás to přesvědčení, jak by to mělo vypadat, ale že to vlastně může vypadat úplně jinak. A to bylo i to, na co jsem já vlastně na začátku narážela, když teda se mi tady ten dar začal otevírat a to i díky vlastně právě milovaným ženám z toho mého kruhu žen, kdy vlastně jsem si přišla na to, nebo přišla na to. Prostě se to začalo dít, tohleto, jo. Že oni mi dali tu důvěru a mohla jsem tvořit pro ně. Jo, že mi řekli, jo, já od tebe chci ten obraz namalovat. Že i já díky nim jsem si zase nabírala tu vlastní sebedůvěru. A způsob, vlastně, kterým já tvořím teďka, ze začátku vlastně to byly obrazy, které ještě měly ve spodu takové korálkové závěsy. Jo? Že to byl vlastně obraz a to bylo ještě dozdobené korálky. A teď teda to je velmi výjimečné, že tvořím takhle, i když v plánu mám třeba náš partnerský obraz pro mě a pro mého muže tady tím způsobem dotvořit. Ale jinak tvořím klasicky a pro mě to je to, že tvořím velmi intuitivně a já vlastně obdivuju všechny ty, kterým chodí ty vize a třeba do nejmenšího detailu vidí, co na tom obrazu mají namalovat. A právě to miluju i u těch kolegyň malířek, je sledovat, jak každá je úplně dokonalá v tom, jakým způsobem tvoří, že to má úplně jinak. A že v tom je ta její esence, ty její dary a ten způsob, který zase potřebuje přitáhnout jiné publikum, jo? Jako ty jiné duše, se kterými máme ty dohody, že si prostě ty kódy navzájem předáme tady na zemi. A to miluju sledovat, ale já to prostě neumím. Já neumím jít do nejmenších detailíčků, protože vždycky si připadám jako šmudla v tom, že to tam prostě nedám tak precizně, jak to umí někdo jiný. Takže třeba pro mě bylo tohle odpoutávání se od toho perfekcionismu, že prostě nemusím vůbec, že to právě budu dělat tak, jak to cítím já, a nebudu se stylizovat do nějaké role někoho jiného, že prostě mě to může být úplně ukradený, jak to vlastně dělají ty ostatní, protože já jsem já a já to mám prostě takhle, jo. Takže já vlastně stojím nad tím bílým plátnem a jdu tvořit většinou třeba, že cítím jako nějaké silné vnitřní pnutí, že teď je ten okamžik, kdy mám jít k tomu plátnu a kdy mám vyzářit na to plátno vlastně to téma, které mi začne v tom poli tak nějak jako lítat a začne se tam zhmotňovat a vlastně už jako cítím ten něžný tlak na sebe, že už běž. Už si tam to plátno připrav. Už to běž malovat. Je čas, jo. A co se mi třeba, takže já pak stojím nad tím plátnem a vlastně jdu si do nějaké meditace, takové jednoduché. Skrze svoje srdce se propojím se zdrojem, sama se sebou, s průvodci, jo, pokud to tak cítím, někdy to tak vůbec necítím. A pak už jdu jenom tvořit. A třeba už teď se mi třeba děje u těch posledních obrazů, a to jsem koukala, že už vyloženě vnímám v tom svém energetickém poli ty bytosti, pro které tvořím. Jo, já třeba nevím, kdo to konkrétně je,
ale už s nima u toho plátna vlastně tančím tak, jako oni, jak oni prostě potřebují, jak mě vedou. A už jsem se teďka těch posledních obrazů tak nasmála, protože mě to chodí jakože zvukem, jo? Že je jakože slyším v té mé hlavě, ale cítím je jenom energeticky, jak oni mě vedou, kde mám vzít jakou barvu, jestli toho tam dávám moc nebo málo, jestli teďka mám dělat velký tahy, nebo jo, je to prostě fakt jenom, že já jsem ten kanál, ten průstup toho, co tam má být a děj se vůle Boží. A vlastně to mě i učí zase té důvěře a tomu odpoutávání se od toho svého očekávání, jak bych to měla namalovat, aby se to těm ostatním líbilo. Jo? Je to taková dobrodružná cesta, vždycky to nechávám prostě pak na tom obrazu ještě, aby se jako sám doladil, zacelil a aby mě pak ukázal dál, jestli je potřeba tam ještě na něj něco dodělat, nalepit, jestli nějaký krystaly, nebo třeba tady za sebou mám, že tam jsou takový jako motýlci a tak, protože já miluju, a kam mě to vede, to jsou ty struktury na těch obrazech. Barvy, struktury, třpitky, tam já cítím, že prostě jsem doma. Takže tady tím způsobem. Já jsem ráda, že jsi zmínila to, že se ta tvorba vyvíjí a vlastně jako ta naše práce, protože já jsem si to všimla včera. Nebo všimla jsem si toho už dřív, že vlastně ze začátku, když jsem začínala s tím léčením, tak jsem opravdu jako potřebovala si přesně nacítit energii jednotlivých čaker. A teďka většinou jako už to nedělám, že už mi rovnou chodí, jako která čakra je potřeba jako s ní pracovat. Ale včera jsem si ještě všimla jedné věci, jak jsi říkala, jako že nepotřebuješ datum narození a takový, tak já jsem taky. Už od začátku jsem jako stačilo mi jméno a fotka. Jo, protože jak léčím na dálku, abych dokázala jako toho člověka si představit, abych vlastně se na něj na začátku napojila a pak už jsem napojená vlastně na to jeho energetické tělo. A teďka včera jsem začala léčit a najednou si říkám, ty jo, já nevím, jak ta paní vypadá. Ale prostě zjistila jsem, že to vůbec nevadí. Že jak jsem s ním mluvila po tom telefonu, tak už jsem na ní byla tak napojená, že prostě nebylo potřeba. Stačilo mi jméno, stačilo mi jako ta její esence, to jako napojení a šlo to úplně krásně i bez toho, takže jsem ráda, že jsi to zmínila, protože opravdu to tak je, že potom ze začátku máme takové různé i berličky, pomůcky a když se do toho opravdu dostaneme a vyvíjíme se v tom, tak pak už to vůbec není potřeba. Mm-hmm. Tak. A ty jsi zmínila už na začátku, jsi zmínila objevování sebe. Tak, já bych se tě chtěla zeptat, co ti v tom pomáhá, v tom jako poznávání sama sebe. No určitě to, jako první, co myslím, že, nebo co vím, to už prostě nemyslím ani, to vím, co je pro mě vždycky to nejdůležitější, je, že já vlastně sama se rozhodnu, že si dám čas sama pro sebe. To je pro mě to nejdůležitější, protože když si ten čas sama pro sebe nerozhodnu dát, tak prostě se nevyvíjím. Tak jako jsem pořád na tom jednom místě, jsem tam, kde jsem a buď to je mi v tom dobře, nebo je mi v tom špatně. Jo? Pokud jsem v tom okamžiku, kdy mi je v tom dobře, tak pohoda, fajn, ale pak, když se dostanu do fáze, že bych moc ráda si sama pro sebe ten klid dopřála, tak jdu a udělám to. Jo? A i mám teda tak úžasného muže, že i vlastně ty holky se naučily to, že nejdůležitější je to, že maminka je v pohodě, což jako je jasný, a že oni mi ten prostor pro sebe dopřávají. Jo. Takže já třeba jsem začala meditovat tak, že nejdřív jsem si říkala, no a kdy já budu, jako, když jsou všichni všude kolem mě. No a pak jsem si ale začala přicházet na to, že vlastně se mi dobře medituje, když oni jsou kolem mě, protože já vlastně tím víc musím jít do sebe a do toho klidu, abych se jako odprostila od toho, co je kolem. Takže už jsem se naučila i meditovat doma, když jsou všichni kolem, že si jdu do ložnice, dám si, máme takovou jako bambuli udělanou, barevnou, takže já si ji dám na tu kliku a jdu si meditovat, aby to fakt medituju, nebo u toho usnu třeba, jo, ale to je dobré občas.
Jo, takže ten čas pro sebe, anebo že se seberu a jdu si na procházku a že už jako o tom i komunikujeme v té rodině, že říkám, fakt už to cítím, musím jít, už jsem napnutá, nebo ten můj muž mi řekne, hele, ty jsi dneska nějaká napruděná, co? Běž se projít. Jo, že oni mi, a třeba zatím uvaří oběd, a takže oni mi vlastně vytváří ten prostor, když já se sama vevnitř rozhodnu, že ho potřebuju, tak ten prostor se najednou kolem mě tvoří a můžu si zameditovat, můžu jít sama na procházku, můžu si udělat vanu, může být oběd až odpoledne. Jo, takže to, jako to rozhodnutí vlastně jsem udělala, že si dám ten čas pro sebe, a což mi vlastně i to moje podnikání pomohlo v tom, že já jsem, nejsem vázaná na nikoho dalšího, dá se říct teďka už, a prostě když potřebuju čas pro sebe, tak vyhlásím, že neposílám balíčky, a ty moje zákaznice jsou tak úžasné, že prostě vždycky jsou s tím v pohodě. Jo, takže tak, no. Rozhodnout se, dělat si čas pro sebe a pak už samozřejmě naslouchat tomu srdci, kam mě vede a přes koho mě tam vede. Jo, protože jsou zase další lidé, kteří nám ukazují cestu k sobě a my je prostě následujeme a pak už je na nás, jak si to přebereme pro sebe a uspůsobíme si to sami sobě. Tak Jani, teď si se mě zasekla, tak já si teda aspoň chvíli budu dýchat. Já mám to připojení na telefonu, takže z něj, protože jsem přes stream a tím způsobem připojená poprvé, tak to opravdu opravdu nezvládnu nějak ošéfovat 26, super. Tak uvidíme, jak se Janička připojí. Tak teď jsem to úplně sama. Tak to je fajn. Tak já možná bych odpověděla na ten dotaz, který jsem měla, jak jsem vlastně poznala, že mám... Jana! Jani! Ahoj! Už dobrý, ale teda výpadek byl velký. Teď se mi to zase trošičku rozcipává zvukově, jako na začátku, když jsme se spojovali. A teď už dobrý? Je to lepší? Tak druhá zkouška. Je to pro mě velmi mimozemské. To ještě neumím. Tak ještě jednou. Tak já chvíličku počkám, jestli se Janička připojí. Tak, zkusíme to takhle? Jo. To byl výpadek veliký, ale nevím teda proč. To nevadí. Mě, Wi-Fi jsem kontrolovala a Wi-Fi mě jako nespadla, jo, takže... Já jsem se aspoň rozdýchala, víš, jako tu svoji nervozitu. No, já teďka mám teda přetrženou úplně niť a vůbec nevím, kde jsme skončili, ale... Nevadí. No, dělat si ten čas pro sebe, když se rozhodneme a vlastně následovat to naše volání a toho, kdo nás ten okamžik fakt jako hodně oslovuje. Mm. A mně se to moc líbilo, jak se to mluvila, protože jako popisovala jsi to úplně jak ideální stav pro ženu. A chtěla jsem se zeptat, jestli to takhle měla od začátku, nebo jestli to byl nějaký vývoj, kdy jsi jako vybudovala tenhle stav, že i to okolí jako tě v tomhle podporuje, jak velký třeba muselo být i to vnitřní rozhodnutí, jo? Že to takhle chceš mít, jestli jsi to takhle měla prostě hnedka od začátku, tak jako, jak to bylo? No, asi se to nějakým způsobem vyvíjelo, i když já jsem jako takový velmi, velmi svobodomyslný člověk, takže my vlastně s mým mužem jsme se našli tak, že v tom vztahu tak jako tančíme spolu, ale když tančí chvíli každý zvlášť a má ten prostor pro sebe, tak se vlastně vůbec nic neděje, protože my víme, že zase přitančíme, jo? Že vlastně si toho času i každý zvlášť, který můžeme mít, že si ho vážíme, protože ho není tolik. A zase, když jsme spolu, tak si užíváme ten čas spolu. A je fakt, že já jsem víc taková poletucha asi. protože to prostě tak vnímám a hlavně
jsem si rozhodla, že fakt pokud uslyším tu silnou touhu volání toho mého srdce někde vyrazit nebo někde být, něco prožít a zažít, že to musím udělat, protože pak si to vyčítám. Stejně tak, jako bych si vyčítala, kdybych šla někam, kam bych šla jenom kvůli tomu, že se ode mě očekává tam být. Pak bych si na tom místě vyčítala to, že tam jsem a že mě to vlastně vůbec nebaví a byla bych akorát vnitřně naštvaná, možná i navenek napruděná. Tak prostě stejně tak to mám i s tou radostí vnitřní pro sebe, že já ji fakt potřebuju cítit a ten můj muž je fakt velmi citlivý a za to děkuju jeho mamince, prostě jak ho tak vedla, že mi ten prostor dokáže dát a že vlastně pro něj je důležitý to, že já jsem šťastná. Ale třeba to teda prásknu, že já, když jsem mu poprvé řekla, že vlastně mám tu volání, tu touhu toho srdce, že mám malovat, což je vlastně pro spoustu lidí jako neuchopitelná věc, proč člověk z něčeho, co mu funguje, by měl odcházet do něčeho, kde vlastně vůbec neví, co ho bude čekat, tak to mě nepochopil, jo. Ale on mi vlastně jenom vyzrcadlil zase, on mi zase jenom vyzrcadlil to, že já sama sebe jsem ještě tolik neviděla, jo. A tenkrát jsem byla, to je tak možná dva roky zpátky tady zase za kopcem u nádherné ženy Lemiany Santiago, kde jsme měli takový workshop jako čtení z Akáši a tam jsem dostala velmi zásadní informaci, kterou jsem do té doby netušila, že prostě já si nejdřív musím pracovat se svým vnitřním mužem a vnitřní ženou a že jakmile tohle to si dám do souladu, tak najednou se ty věci začnou dít i navenek, jo. A já vím, že teď se to jako fakt hodně o tom mluví, ale ono to prostě tak je. Ono to prostě tak je a já jsem z toho byla úplně překvapená, protože já vlastně po roce té vnitřní, a jestli mi nechci říkat práce, jo, ale prostě toho vnitřního ladění se, tak po roce se mi stalo, že my jsme seděli doma, náhodou s námi byly i naše dcery, které nebyly na přístrojích a seděli jsme a ta starší, to je taková ranařka a tam mi říká, taťko, já jsem ráda, že aspoň někdo z nás tady má, jako nebo z vás má tu normální práci, víš, jako ta naše mamka, ta je taková, jako myslí, že jsem mimo úplně, ale ono to všechno musí být uzemněný pořád, že jo, s tou zemí propojený. A v ten okamžik, jako mě ten můj muž dostal a on říkal, že se na něj tak podíval, on říkal, víš, milu, ale pro mě je důležitý, že ta naše maminka je spokojená, že je šťastná a že jí to prostě jako s náma baví, jo. A to mě úplně odzbrojil, protože to já jsem nečekala, že vůbec řekne, takže to byl další jakoby posun k tomu, že třeba on úplně nerozumí tomu, co já teďka dělám, kam mě to moje srdce táhne, ale vlastně mi dává ten prostor, ten klid a čas se tomu věnovat, jo. A to, co přijde, no, tak uvidíme, co přijde, jo. Ale já věřím, že to bude prostě krásný. Že už to bude čím dál krásnější. Jenom a samozřejmě tam vždycky ty propady nějaký jsou a budou, ale už to prostě nejde vůbec jinak, jo. Takže I když já třeba tvořím něco, co moje okolí úplně nechápe, tak já stejně vím, že to nemůžu popřít, protože to bych popřela sama sebe a kvůli tomu tady teda rozhodně nejsem. A to znáš určitě od sebe. No, prostě, úplně ti chápu, i jako ty věci, co jsem mluvila předtím, tak mám to stejně i to jako prostor pro sebe a takový to, že každý jako trošičku si dělá i to svoje, pak se jako potkávají, tak já to cítím úplně stejně, akorát teda ten můj muž ještě úplně s tím jako v souladu není, ale jako je úžasný, už on říká, no já už jsem si zvyknul, a nebo mě řekne, stejně si to uděláš podle sebe, jo, takže už takový jako rezignace trochu, ale jako úplně tomu rozumím, jak to myslíš, jako a myslím si, že i pro ten vztah to je přínosný, když jako není všechno úplně společný, každá volná minuta spolu, protože potom o to je jako bohatší. Každý jednotlivě se může rozvíjet a pak se můžou vlastně spolu potkat jako ty plný bytosti projevený, takže je to určitě krásný. No je to, jako já to vnímám i tak, že my prostě
díky těm prošlapávačům před námi vlastně teď už nás bude čím dál tím víc, kdo vlastně nastavuje jako taková blbá věta, zrcadlo, jo, zrcadlo. Tomu systému, tomu vlastně, jak my to v těch myslích máme, aby nás to uživilo. A to je divný, to musíš k tomu dělat ještě přece něco jiného, to nemůžeš jenom takhle, jo. A přitom vlastně my tak cítíme, že když budeme tvořit z toho vnitřního naplnění a v té radosti a lehkosti, tak přece to je to ono. To je to ono, co my máme dělat, jako proč dělat něco, co nás baví jenom napůl, když můžeme dělat něco, co nás naplňuje. A to je to nejvíc. A šířit tu radost ze sebe dál a to světlo dál a to srdce, tu lásku dál. Jo. Takže to je ono, na co my teď budeme ještě narážet. Ale vlastně za pár desítek let si ty lidi řeknou, ty vado, proč ty lidi pracovali někde, kde je to nebaví? Proč to dělali? Ježišti Maria, to byli chudáci. Jo? A to nechci se nikoho dotknout teďka, to vůbec ne. Ale prostě je to, že my jdeme do toho jiného a u těch energií to tak je, ať už se dělají masáže, ať už se dělá jiná práce s bytostma, který skrze nás třeba působí, nebo my díky ním léčíme, tak prostě pořád to je natolik nový, že pořád budeme narážet na někoho, kdo vlastně se tomu bude divit, ale faktem je, že čím více začneme vidět my, tak vlastně nám do života začnou vstupovat ty bytosti, které vlastně s námi rezonují a které naopak nás začnou podporovat na té naší cestě a začnou nám oni sami ukazovat tu naši velkolepost. Jo, jako tím vlastně přijetím, stejně tak, jako my to děláme, když někoho obdivujeme, kdo s náma ladí, kdo prostě nás nadchne tím, jak žije, co dělá, tak stejně tak my to zase tou vlnkou další šíříme kolem nás. Jo. Takže to chce jenom vytrvat. To chce prostě jenom vytrvat a vidět se čím dál tím víc. Fakt si nacházet ty cesty, které nám ukazují nás samý. Ne slepým následováním někoho, ale opravdu toho, že jdeme čím dál tím víc do sebe a užíváme si to. Nelpíme na tom, jako. Nečekáme, když se to stane. No už to tady dávno je. No já teď úplně slyším ty hlasy, jako tyjo, ty jsou dobrý, jako se jim to řekne, jako dělat to, co mě naplňuje, a jako kdyby si tohle řekl každý, tak jako nikdo tady nebude nic dělat a celý systém se nám zhroutí, ale ono to úplně o tom není. Ono je to o tom právě, jak říkáš, o té energii. Já můžu se klidně rozhodnout a teď nechci vůbec říct, že by nějaké povolání bylo méně cenné a jiné prostě mělo větší hodnotu. Takže teď říkám opravdu příklad, ale prostě já se můžu rozhodnout třeba být prodavačkou, ale když to budu dělat v té správné energii, z toho srdce, že mě to baví, že prostě ráda s těma lidma komunikuju, že ráda jim dávám nějaké produkty, které jim třeba změní život, nebo bude jenom třeba i lehčí ten jejich život, že si nemusí ten chleba upíct doma sami, ale to si může si upít. A když to bude v té správné energii, tak mě může osobně naplňovat prostě i to, že tady prodávám a že tam jsem 8 hodin denně v práci, nebo můžu, teď mě zrovna nic nenapadá, jo, ale prostě třeba ty muži, jo, jako může tamhle dělat skladníka a může ho to opravdu prostě bavit, naplňovat a je to správný, ale chyba je vždycky v tom, jako když to děláme, jak jsi říkala, jako že prostě musím chodit do práce a no víš, jak to myslím, jo. Takže tohle si myslím, že je důležitý, aby jsme se víc jako naučili vnímat, s jakou energií ty věci děláme. Jo, a můžeme pak dělat cokoliv, ale musí tam být ta správná energie, tak. Opravdu z toho srdce. Přesně tak. Jo, protože kamkoliv, cokoliv děláš z úrovně srdce, tak to je prostě to, a je ti v tom dobře, tak to je to, kde ty máš být. A jako všichni moc dobře víme, jak super je to potkat v obchodě usměvavou prodavačku, která prostě s tebou třeba prohodí i pár slov, a s jakým pocitem ty odcházíš, než když ti řekne dobrý den, nashledanou, jo. Prostě ty lidi, kteří dělají takové jako obyčejné profese tam, a dělají je tím srdcem, tak oni vlastně tam jsou taky ve službě.
a vlastně pomáhají otevírat srdce všech, kteří prostě kolem nich procházejí. Jo. A o tom žádná. Jo. A o tom žádná, i kdyby jsme je neviděli, i kdyby byli v tom skladu a jenom tam tím, že tam jsou a zvládnou třeba ty hrubší vibrace, které jsou kolem nich, třeba to nastavení hrubší těch lidí, který prostě se stěžují a nadávají a řeší blbosti z našeho pohledu, tak prostě to je to léčení, co ta společnost potřebuje. Prostě dělat ty věci srdcem, ať už dělám na zahradě, nebo za kasou, nebo v lékárně, nebo v cukrárně, kdekoliv. Prostě to lidství tam ukazovat, tam dávat. Přesně tak, no. Jde vlastně o to nastavování toho vibračního pole, jenže je potřeba, aby tohle se právě poléčilo jako globálně, protože věřím, že pro tu prodavačku je těžký udržet jako vysoké vibrační pole, když její šéf třeba na ní řve a dupe po ní a tak. Jo. Takže to je prostě potřeba tohle jako dostat v podstatě do všech úrovní, do všech profesí a jako rozhodně si uvědomuju, že to není jednoduchá věc, ale je to o tom. Od toho vlastně se potom vyvíjí i to, jak my se cítíme tady, že jo? Tak, já bych se tě ještě chtěla zeptat, kromě tvojí tvorby a kromě rodiny, jestli máš další věci, které tě v životě naplňují? No, naplňuje mě být v přírodě. Když si na to udělám čas a prostor, tak to úplně miluju. Když můžu být třeba úplně sama v té přírodě, a nebo třeba tam s někým jít, ale ne moc mluvit, protože pro mě je ta příroda úplně, úplně léčivka, léčivá, jo. Pro mě to je ta moudrost toho vesmíru, zhmotněná do těch rostlin a do těch stromů. A jenom se projít tou přírodou je prostě pro mě očistný, jo. Ať mě trápí cokoliv, tak když jdu chvíli do té přírody, tak se vrátím v úplně jinakším nastavení, jo. Může to být prostě jenom procházka s pejskama, když jdeme, když si člověk pročistí hlavu. Tak to mám moc ráda a v té své tvorbě já právě tam pak vnímám, že to povede právě k tomu setkávání se s těmi lidmi. A tvoření právě otevírání jako toho pole té tvorby, že vlastně každý můžeme všechno, co chceme, co si přejeme. Jo? Takže to tam taky vidím tu velkou radost toho, že si budeme dovolovat čím dál tím víc. A miluju setkávání s novýma lidma, ty propojování, tak jako vzniklo třeba to naše, díky pošťouchnutí nejmenované Jolči. Tak prostě to jsou ty zázraky, za které já jsem tak moc vděčná a miluju svoje přítelkyně, které se mi vytvořily právě tím, že jsem vstoupila znovu na tu cestu k sobě, že to jsou právě ty ženy, se kterými se podržíme, se kterými si můžeme poplakat na rameno, i když jsme na dálku, tak stačí napsat pár vět a prostě vždycky někdo ti odpoví a nehýčká tě v té malosti, ale pochopí prostě, že teď si tím potřebuješ projít a pak ti dá nějaký pošťouchnutí nebo ten vhled, aby ses na to podívala z jiného úhlu pohledu. A vlastně to propojování přes to srdce s těmi ženami je pro mě jako to, co cítím čím dál tím víc, co mi dřív přišlo úplně, úplně zvláštní, protože ty ženské kolektivy, co jsem procházela, byly ať byly třeba fajn, tak vždycky se tam bloudilo, tak to, já nevím, jak bych to pojmenovala, asi všichni vědí prostě, jo, taková třeba nevraživost navzájem, nebo něco, že se někomu nelíbilo něco na někom jiným a měl potřebu to řešit pořád, jo, takže to prostě, to si říkám, že toho už se účastnit nechci a že chci v tom svém životě mít opravdu ty ženy, sestry, která je každá jiná, ale zároveň se dokážou respektovat a to je pro mě moc důležitý. Takže na té cestě jsem taky prostě i sama na sobě to samozřejmě zkoumat a sledovat, co dělá se mnou, když potkám nějakou ženu, která mi není sympatická na první dobrou a jak když tomu nechám volný průběh a jenom to pozoruju, vlastně co se děje,
Takže najednou to může přinést jako velmi hluboký přátelství, jo. Takže, no, takže tak. Jo, přesně, to se teďka taky učím, jakože jsem si všimla, že třeba vidím nějakou ženu a opravdu jako na první pohled nebo první nějaké její příspěvky, komentáře mi opravdu nejsou sympatický. A tak nechat tomu ten prostor, trošku jako to ego chvilku jako nechat a opravdu dát tomu ten prostor a pak zjišťuju, že vlastně ta žena je tam něco, co třeba už souzní a postupně se to tak jako otvírá, že jsem si všimla u sebe, že ten můj první dojem jako rozhodně není ten vždycky jako nejlepší, ale No. učím se taky jako nedávat hnedka na něj, nebo třeba nějak zareaguju, ale nechat tam to otevřený ještě jako ty dveře, to pole, když bych zjistila, že opravdu tam to byl jenom nějaký chybný první dojem, který vlastně může odrážet mé vnitřní nastavení nebo nějakou moji emoci, moji prostě bolest, nebo že ta žena má zvládnutý něco, co já nemám. A vlastně už to tam jako hnedka hraje roli při té mé reakci na ní. Takže se učím jako trošičku to ego taky jako nechat vzadu, počkat si, jak se to bude vyvíjet. Jo. A pak je to krásná hra si říkat jako tak dobrý, hele, tak jo, tak tady to zase nastartovalo, tak uvidíme. Necháme to plynout, jo, necháme to plynout. A fakt se mi osvědčilo, že prostě, ačkoliv jsem si pak s tou ženou třeba nebyla úplně blízko, tak v jednom okamžiku jsme se tak prolnuli, že prostě mi s ní bylo tak dobře. A pak jsme se mohli zase rozejít, jo. Ale v tom mém srdci zůstal ten okamžik, kdy vím, že ona je prostě úžasná, jenom prostě třeba není zrovna teď čas a prostor, aby my jsme se nějak víc jako propojili, ale jako je to krásný, no, je to krásný. Já si vždycky říkám, Ježiši, co mě to zase vytáčí na tom, co je jako napsala, nebo to, proč mě to zase tak vytáčí, takže ono je Aha. krásný pak, že vlastně i přijdeme na nějaký ty svý vnitřní vzorce nebo něco, takže jenom v tomhle, i kdyby ta žena, která nám není sympatická, nám pomohla jenom něco ukázat ze sebe, tak je to super, Jo, že? jo, jo. Nebrat si věci osobně. Ano, to jsem taky v tréninku. Nebrat si věci osobně. Jo, a opravdu to někdy může být jenom o tom, že ty naše energie nejsou, jakože ona má úplně jinou energii, než mám třeba já, a není tam ten soulad, ale jinak tam nemusí být vůbec nic špatného, jako ani na ní, ani na mě, že jo, takže hezký, no hezký, jak se nám to ukazuje. Tak, já se koukám do komentářů, žádná otázka tady není. A prosím tě, máš ty připravenou tu otázku, jak se tě ptala jedna žena, někde u toho tvýho příspěvku jsem to viděla. Jo, Můžeš ji tam? tam se. Já tu otázku nemám tady před sebou, protože já to neumím ovládat teďka, jak to mám na tom telefonu. Ale vlastně ta otázka tam byla. Jak se mi začalo vlastně to tvoření otevírat a jak já jsem zjistila, že tohle je ta moje cesta, tak ten příběh jako schovaný za tím mým tvořením byl takový jako pro mě zajímavý. Jednak, které bylo super, že opravdu s tím prvním jménem duše, to jsem měla Karnaja, tak s ním přišlo právě ten impuls, abych začala víc tvořit. Takže to, co jsem potřebovala v ten okamžik O, už jsem měla doma, jo. A pak jsme šli s mojí maminkou jednou na výstavu. Tady máme v Chocni teda spoustu nádherných tvořivých lidí, kteří tady moc, jako si myslím, vizuálně nejsou vidět. Neví se o nich, ale prostě tady jsou. A toto je amatérská výtvarnice, která jinak vlastní knihkupectví u nás, Hanička Hromádková, a my jsme byli na její výstavě, na její vernisáži s maminkou. A Hanka právě maluje překrásné obrazy v těch detailech, jo, postavy, všechno. A maminka si tam vybrala obraz a tam byla nějaká žena pod stromem sedící. A já říkám, mami, tak chceš, tak já ti ho koupím, já ti udělám radost. A ona říká, no já nevím, víš. A říkám, tak víš co, tak já jdu a zařadím se do té fronty, kde se to jako bukuje
a nebudeme se o tom bavit, já ti tu radost udělám. No jenom, že než na mě došla řada, tak už byl zabukovaný, už byl zabukovaný. A já jsem přišla domů, byla jsem zrovna o víkendu sama, co se mně hodně často děje, že když přichází něco zásadního v mém životě, co se prožitků týče, tak vždycky mám prostor pro sebe to jít udělat, jo. A já jsem přišla domů, měla jsem tady ty plátna, měla jsem barvy, měla jsem korálky, na kterých si ujíždím už prostě někdy od dospívání. A sedla jsem a namalovala jsem obraz pro svoji maminku. Jen takový jako stylizovaný anděl, udělala jsem tam ty závěsky, jakože anděl lásky a prostě tak úplně to se mě, úplně to se mě vypálilo, jo. Vůbec jsem nad tím moc nepřemýšlela. Dala jsem jí ten obraz a od té doby se mi začalo ukazovat to, že mám malovat, že mám tvořit. A tak jsem namalovala obraz pro svoji kamarádku jako kmenu duše, aby jí to vlastně podpořilo zase vizuálně na té cestě. Pak jsem začala malovat pro ty svoje, jak já říkám, králové kamarádky. A najednou se to začalo otevírat čím dál tím víc a to bylo právě jenom, že jsem naslouchala té duši a vlastně jsem dělala to, kam ona mě vedla, i když jsem tomu nerozuměla. A pak postupně mi začaly se otevírat jako takové vhledy skrze prožitky přes tělo. Jo? Tak ten okamžik, kdy vy víte, že to nevymýšlíte, ale že prostě vám projede to poznání a prostě tak to je. Jo? Takže mě se začalo ukazovat, že není náhoda, že dokážu koukat hodiny a hodiny na šperky z bižuterie, jo, vyrobený na šperky nebo z drahých kamenů, nebo na keramiku, protože tam je ta struktura, tam je ta hra těch doteků, což mi přichází v těch obrazech, protože tvořím vlastně teďka poslední rok a půl už přímo rukou na plátno a vlastně maluju to sebou, jo, ne, bez těch štěců a tak, ne, když ty sem tam taky použiju, ale to hlavní je, že vlastně maluju sama sebou. A tohle to postupně všechno mě navádělo, že to mám prostě sdílet dál a pak jsem potkávala právě ty úžasné bytosti na té mé cestě, které mi vlastně jenom ukazovaly to, co já nevidím a které mi potvrzovaly to, že toto je jeden z těch darů, který prostě nesu a že teď je pro mě ta nejpřirozenější forma ho plně rozvinout tady, přinést zase to nové tvoření, zase jinačím způsobem a být tady prostě pro ty, kteří to zacítí. Jo? Takže mě to vlastně vede pořád, jakmile jsem se jednou rozhodla, a to znáš určitě taky, tak prostě tou spirálou jdeš, někde se možná zastavíš, někde se zacyklíš, jenomže my, když se zacyklíme, tak my už kurně rychle víme, že jako jsme se zacyklili. Jo? A to mně se stalo třeba minulý podzim, kdy jsme řešili, měsíc jsme řešili, že jsme nevěděli, co je mladší dceři, protože se začala motat a začalo jí být pořád špatně a nemohla chodit. Jo? A vlastně jsme, a to já jsem celou dobu jako tušila, když jsem šla do meditace, že je to celý vedený ten proces, že i když se dostávám do fází, kdy mi není dobře, když jdu do té meditace, tak ta duše mě stejně vždycky vede, že všechno se děje tak, jak má. Jo. A i toto se dělo tak, jak má, abych já už se konečně rozhoupala, abych pustila to, co už mi jako v uvozovkách neslouží, i když to miluju a i když těm zákaznicím dávám maximální servis, abych prostě už vykročila do toho nového, jo. Takže my jak opravdu vykročíme a jdeme s tou hlubokou upřímností v sobě, odhodláním a tím, že si ten svůj život chceme tvořit, že prosíme toho stvořitele, ten vesmír, ať nám ukáže tu nejkrásnější cestu k sobě, ať se děje jeho vůle, protože on nejlíp ví, co my tady dělat máme a ta naše duše nejlíp ví, co my tady dělat máme. Takže já se v tomhletom učím jako, a to si říkám i pro tenhle rok, dávám si no limits, jako no limits do všeho, prostě kde mi co ještě brání uvidět sebe samou, kde mi co, kde něco vlastně brzdí, tak ať to odchází a ať přichází to nejkrásnější pro mě na tu moji cestu, ať si ji fakt můžu tvořit tak, aby byla
naplňující, aby byla láskyplná a aby byla inspirativní pro moje dcery, aby i oni vlastně pochopili, že můžou v tom životě dělat úplně všechno, pro co se rozhodnou a aby to bylo inspirací zase pro ty další, kteří prostě jsou v tom s námi, protože my jsme v tom všichni společně, jako jo. Takže to je jenom otevírat se pořád tomu životu a říkat mu ano a nebát se vstupovat i tam, kde víme, že nás to bude prostě bolet. Ale nakonec nám to vlastně přinese ještě větší dár, než jsme si dokázali představit. Jo, na to já univerzální pravidla asi nepovažuji za někoho, kdo by měl povídat nějaký moudrosti do života. Já můžu říkat jenom, jak to mám já. A to od těch velkých mouder jsou tady jiní a pak každý sám sobě prostě, aby jsme si uvěřili, že to, co cítíme, je to správné a nelpěli na tom. Protože pak, když na tom lpíme, tak už se vlastně zaškatulkováváme zase my sami před sebou a bráníme si těm možnostem, které můžou přicházet do toho života, aby nás ještě víc překvapili. Takže já vždycky říkám, jako život je překvapně. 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 Já myslím, že vždycky můžeme předávat jenom to, co je jakoby z nás, to, co cítíme uvnitř. Jo? I ty velký moudra, tak vždycky to ten člověk musí mít jako prožitý v sobě, nebo aspoň tak to vnímám, jo, protože jinak to bude takový prázdný, jo, ty můžeš si někde načít nějaký velký moudra a můžeš ji jako předávat dál, ale pokud to nebudeš mít to jako procítěný a v sobě prožitý, tak to opravdu bude takový jako prázdný slova. No jinak teda bez limitu, to se mi moc líbí, jako že jsi to zmínila, protože těch limitů my si dáváme opravdu hodně a během života. A jako jenom tak si říct, jako prostě žádný limity. A dovolit si to procítit, protože je to hnedka se to jako vyděsíme tohohle, že jo, jako že by nebyly žádný limity, že by mohla opravdu cokoliv, že by prostě měla možnost vydělávat peněz, kolik bych chtěla, jako že Ježíš, to je, tam přijde někdy až takový panický strach, tak jenom jako si to tak procítit, jako no. Není žádný limit. Ty limity si dávám jenom já. Přesně tak, no jo, někde, jako jak ty jsi zmínila třeba tu hojnost, tak to spousta z nás má prostě tak zakořeněný, prostě proto jsou to ty první otázky, aby tě to uživilo, že jo. Tak to prostě je, no. Tak i na té cestě jsme, aby tam byly no limits. No ano, možná teďka úplně nevidím jako ty souvislosti, ale možná opravdu to, co se nám teď děje jako ve společnosti, tak nám má ukázat právě ty limity v té hojnosti, které máme. Možná i přímo jako v té finanční hojnosti. Že to muselo jít do takovéhohle extrému, takhle hodně se to zviditelnit, aby jsme i my ty svý vlastní jako limity uviděli a pochopili je, že je tam máme vůbec. Tak, prosím tě, chtěla bys něco jako ty sama ještě nám na závěr říct, nebo ještě, když by třeba někdo měl zájem o tvoje obrazy, tak jak tě může kontaktovat, nebo jestli máš i nějakou galerii, kde by se mohl podívat na tvoje obrazy, tak nám pověz. Tak, moji galerii zatím plánuju, zatím to je ve hvězdách a v částečné tvorbě, takže ta až bude, tak kdyby se někdo díval třeba tak za půl roku, tak určitě se podívejte na www.milenadea.cz, tam bude prostě taková ta moje virtuální občanka s tím, kdo jsem a jakým způsobem tvořím, co tvořím. A jinak jsem v tomhletom virtuálním světě hodně na Facebooku a na Instagramu, takže když se prokliknete na Milena Sapfodea, tak tam je můj jako hlavní profil a potom mám profil vysokovibrační energetické obrazy Sapfodea Art. To je značka, kterou používám pro tu svoji tvorbu. Takže tam. No a jdeme, jako vzkaz nemám, to prostě jdeme cestou srdce, to je ten největší zkaz. Pokud někdo to srdce svoje ještě necítí, tak ať si zadá to přání a kdo neví prostě, co je to jeho poslání, protože to spousta lidí řeší, tak ať si zadá to přání, že ho chce objevit,
protože já ho vnímám jako velice širokospektrálně, že to není jenom to, že třeba ty budeš dělat ty energetické masáže nebo já, že budu tvořit tady ty obrazy. To poslání je fakt jako obrovský a jediné, které, co nám může to naše poslání odhalit, je prostě ta obrovská touha našeho srdce, kdy my se rozhodneme, že ho chceme fakt žít a že ho chceme poznat. A pokud tohle to uděláme, tak nemusí ze dne na den přijít ten doklik, že jo, takhle to vlastně mám dělat. To ne, ale začnou nám do té cesty vstupovat ti lidé, ty bytosti, které nám prostě ukážou ten směr. A už potom se to zase všechno může odvíjet dál. Takže tak. Takže no limit do všeho. Žádné limity prostě. Žádné limity. Je to přesně tak, jak říkáš. Mě vlastně nedávno dvě ženy taky řekly, že to moje pole je naprosto otevřený. Že můžu dělat v podstatě cokoliv, když to budu dělat s tou energií lásky, s tou svojí esencí, svojí vibrací. Takže vlastně potom tam, ať se rozhodnu pro cokoliv, tak to tam bude plynout. A myslím si, že to vlastně má takhle v podstatě každý. Když to bude z té jeho vnitřní esence, tak může se rozhodnout v podstatě pro cokoliv. Takže děkuji, že jsi to zmínila. A můžu i potvrdit, že opravdu přijdou pak ty správní lidé, kteří jako tím pomůžou i to rozklíčovat nebo poodhalit. A já to taky dělám, že pracuji s těmi záměry, že jako říkám jenom otevři se tomu. Otevři se záměru, že to chceš poznat, nebo že se ti to má ukázat. Dovol si, aby přišla ta správná osoba, která ti s tím pomůže. Takže někdy stačí úplně takhle obecně se tomu otevřít a dovolit si to. Víš, co mi k tomu teďka naskočilo? Čas tam byl 10101. To si náhodou všimla. No, ale že když se teda rozhodneme, to možná poslední věc, pokud se rozhodneme jít tou cestou toho srdce a dozvědět se to, tak ale ať si žádáme zároveň i o ty, já tomu říkám, vesmírný razítka, jo, aby vlastně ten vesmír nám posílal do té hmoty přesně ta potvrzení, která jsou úplně zcela v souladu s námi, aby my jsme pochopili, že on k nám hovoří, že ta duše nám říká, jdeš dobře, holka, nebo chlapče, jo, jdeš dobře, pojď, jo, a pro někoho to můžou být čísla, pro někoho to můžou být peříčka, pro někoho to můžou být tvary srdíčka, kdykoliv, že najednou vidí, jo, prostě na co se zaměříme, tou pozorností, to prostě roste a zase je to fráze, ale je to tak a to si rozklíčováváme, takže jen houšť a větší kapky. Jo, je to tak. Já bych možná ještě dodala, ať nám ještě pošlou jako ty průvodce, protože ono to je někdy vtipně, že jako my se tomu otevřeme a pak nás se jako vyděsí, co uvidíme. Protože nemusíme na to být úplně překvapený. I jako já vlastně z vlastní zkušenosti vím, že se to může stát, jakože když jsem měla tu aktivaci poslání duše s Miriam, tak tam jsem udělala tu svoji sílu a mě to naprosto vyděsilo. Jo, nebyla jsem vůbec připravená na to, co tam uvidím, takže i tohle se může stát. Takže ještě možná jako i k těm razítkům, když jako se zalekneme, tak aby ještě jsme měli kolem sebe lidi nebo i ty světelné bytosti, kteří nám jako pomůžou to ustát. A jako ten první šok tak nějak zpracovat a tak jako to začít zkoumat a začít poznávat. To je super, jo, dát si tam i to, že pakliže něco přijde, s čím já sama bych si neporadila, tak ať jsou kolem mě bytosti, které mi poradí. No a pak to skvěle funguje právě v té praxi, že vlastně ty, když něco řešíš, tak někoho oslovíš a on ti řekne, ne, nemám teďka termín, ale on ti řekne třeba za 3 dny, hodilo by se ti to. Jo, že fakt to jde pak rychle. Jo, super. Jo, je to tak, no. Nebo řekne, hele, mám termín za 3 týdny a ty prostě za 3 týdny jako píšeš pro mě, ale už to nepotřebuju. Jakože i to se děje, no. Je to tak. Tak já bych ti chtěla moc poděkovat
za dnešní rozhovor. Myslím, že jsme možná udělali i rekord, že jsme překonali i Miriam. Což jsem si myslela, že snad jako nepůjde, protože ta je teda krásně uketovaná, jako tak když se rozjede, tak to je nádhera. Ale pak se na to schválně kouknu, na ten její čas rozhovoru. Takže moc děkuju. Bylo to krásné, opravdu jako v tom plynutí to šlo, cítila jsem takovou jemnou, hezkou energii, jako ta tvoje srdeční energie je naprosto nádherná. Takže děkuju i, že jsi nám tady vytvořila právě to vybrané pole té lásky. Já moc taky děkuju. Posílám velké obejmutí. Doufám, že ten náš rozhovor byl přínosný pro ty, kteří se na něj podívají, že to pro ně třeba bude inspirace a uvidíme, jak za rok, no? Uvidíme do roka a do dne, jak se všechno bude u nás zase měnit a jak se to bude proměňovat. A já si moc vážím, že jsem tady s tebou mohla být, že jsi mi poskytla svůj prostor a čas, i když to máte ty teda náročnější. A že můžu sedět v křesle, na kterém seděly takové hvězdné hostky, jako je Miriam Stellaria a Lucka Vončicky. Prostě fakt si toho moc vážím a objímám tě celým svým srdcem a vás všechny a přeju vám jen to nejkrásnější na těch vašich cestách a když se vám to nebude zdát nejkrásnější, tak ať i přesto víte, že to k tomu nejkrásnějšímu směřuje. Mějte se moc krásně. Posílám pusu. Tak děkuju. Takže do roka a do dne natočíme další rozhovor, jo, abys nám tady pak povyprávila, jak se to teda rozvídal. No, tak to jsem sama zvědavá. To už fakt musím mít jako do akce teda. Ať se to pohne. Tak jo. Já vám všem taky děkuji, kdo jste sledoval a doufám, že vám to přinese to, co vám to přinést má, ať už to je třeba jenom krásné naladění nebo uvědomění, inspirace, cokoliv, co zrovna teď v tuto chvíli potřebujete. Mějte se krásně a přeji vám krásný víkend. Krásné dny. Pa, pa. Ahoj.